Aleši, porážka 1-5 se Šumperkem, který tady nevyhrál 4,5 roku, předtím tady 8krát prohrál. Před chvilkou jsme měli možnost slyšet reakci trenéra, byl hodně naštvaný. Jaký je tvůj první dojem takhle krátce po zápase? To je asi taky nepublikovatelný. Prohráli jsme dneska a musíme si říct, že bohužel s lepším mančaftem jsme prohráli, což je pro mě obrovské překvapení. Já si to nedokážu vysvětlit, hlavně si nedokážu vysvětlit tu naši první třetinu. My jsme si říkali, že po nich půjdeme a najednou to bylo 3-0. Jo, z ničeho nic, ale my jsme po nich šli takovým stylem, že oni měli 6 gólovek a my jsme ani nevystřelili na bránu. Prostě nevím, jestli to bylo podcenění, že jsme v přípravě je dvakrát porazili, kor tady doma, že jsme za dvě třetiny už vedli 6-1, nebo já si to sám si to prostě nedokážu vysvětlit, čím to bylo. Nic, prostě my se z tohoto zápasu se musíme poučit, dostali jsme potom Ústí, jsme dostali další facku a už je na čase, aby jsme to tady zvedli, hlavně my starší hráči, kteří zatím zaostáváme, zatím, co bychom měli odvádět tady. Ty jsi nemohl před chvilkou slyšet slova trenéra Mikeše, z hrou okolností on právě mluvil o tom možném podcenění po těch dvou přípravných výhrách nad Šumperkem, takže v tomhle se možná shodujete. Druhá otázka bude úplně stejná, jakou dostal právě i váš kouč. Co říci k obraně? Mám pocit, pokud dobře počítám, 19 gólů ze 4 zápasů, gólů obdržených. My dostáváme strašně moc gólů, dostáváme strašně moc gólů v oslabení, doplácíme na vylučování, doplácíme na to, že v nějakém úseku zápasu se prostě všichni zblázní, nebo všichni. Vždycky se někdo zblázní, nebo větší část, a jsme vylučovaní. V dnešním hokeji, jak je to pásmo rozšířený ještě, tak přesilovky je obrovská zbraň. A když mančel vede 3-0 třeba po první třetině, tak si věří, dovolí si daleko víc, než třeba my v těch přesilovkách, když jsme se tam dneska ani pořádně nedostali. O obraně Havířová, že by mohla být slabinou tohle mančaftu v této sezóně, se už mluvilo právě před vypuknutím tohle prvoligového ročníku. Dá se to z těch 4 zápasů zatím potvrdit, že ta defenzíva je nejslabší, anebo spíš ty gólové příděly vnímáš jako individuální selhání některých hráčů? Tak kdyby to bylo jedno, tak si můžeme říct, že to je individuální selhání. My už jsme, pokud to dobře počítám, dostali jsme ze 3 zápasů více jak 5 gólů. Jednou jsme teda vyhráli, ale já bych neřekl jako... Spíš defenzivní činnost celého týmu je slabinou zatím. Není to na obráncích, není to na brankářích, je to na nás, na všech, protože všichni máme nějaký ty defenzivní úkoly a pokaždé z toho někdo vypadne. Pokaždé tam někdo udělá nějakou tu hrubou chybu a doplácíme na to. Takže na tréninku na tom pracujeme, věnujeme se tomu momentálně nejvíc, ale prostě asi budeme muset na tom pracovat ještě víc, aby jsme to dostali pod kůži a musíme to zlepšit, protože jinak to nevidím moc dobře. Zápas se Šumperkem bral si třeba osobně nějak prestižní, když to řeknu tak, přece jenom odehrál si tam takřka 3 poslední sezóny? Samozřejmě, že jsem to bral prestižně, já jsem vypsal kluku nějakou odměnu za vítězství do kabiny. Musíme vyhrát Šumperk, musíme to vrátit tam, abych kluky mohl pohostit. Mrzí mě to, že jsme prohráli, mrzí mě to o to víc, že to zrovna bylo proti Šumperku. Ale prostě tak to je, prostě musíme se z toho poučit a v sobotu máme Přerov a tam musí přijet úplně jiný tým a už musíme najít na tu vítěznou vlnu. Musíme začít myslet pozitivně taky. Jak ty osobně se cítíš na ledě? To je zákeřná otázka. Já bych to řekl nějak diplomaticky. Není to ono. Řeknu to na rovinu, není to ono. Nedostávám se moc do příležitostí. Zatím tam spíš tak jako lítám, jak splašený. Musím si navyknout na jiný systém. Musím si zvyknout na jiný spoluhráče a ono to chvilku bohužel to trvá, než to sedne,
protože jsem měl už trošku zažitý jiný návyky, teď to musím všechno překopat, ale musíme se tomu věnovat víc na tréninku a musíme si říct, co jak hrát, a aby jsme mohli profitovat z toho útoku, každý vytěžit z těch jeho předností, co to máme. Aby tomu ti fanoušci porozuměli třeba trošku lépe jako já, jiné návyky máš na mysli oproti třeba tvému předchozímu působišti, anebo se třeba něco od přípravy změnilo? Ne, mluvím o předchozím. De facto jsme hráli stabilně tam 2,5 roku, je 1,5, takže už jsme hráli většinou poslepu. Takže mám ty návyky, většinou to někam nahrává ten puk, kde očekávám toho spoluhráče, on tady třeba není, zase oni mají, já si najíždím třeba zatím ještě nějak jinak, než mý spoluhráči čekají, takže na to musíme zapracovat. Pro mě je důležitý být na puku, a to momentálně vůbec nejsem, takže tím můj výkon padá, takže na to se taky musíme zaměřit. Ještě jedna věc mě bude zajímat, jak vidíš Havířov ty s postupem času, pokud se nepletu, ty jsi tady působil snad někdy před 12 lety, mám dojem, že jsi zahrál tehdy i extraligu, pak snad i první ligu, teď je Havířov tedy znovu prvoligový, po dlouhém úseku, ty jsi tady dlouho nebyl, v čem vnímáš třeba rozdíly, v čem je něco jiné, protože máš vhled člověka, který přišel zvenčí do toho. Jiný oproti těm 12 rokům, myslíte, mm-hmm. jak jsem nebyl předtím, mm-hmm. úplně všechno. Předtím tady bylo. Nechci to nějak úplně zhazovat, ale byl takový prostě bordel, když to tak řeknu. Bylo to tak zvláštní vztahy, kabině byly, dal bych se v tom radši nepitval. Teď je to tady naopak, je to výborná parta, byl jsem z toho úplně překvapený, jak mě tady kluci vzali mezi sebe, příjemně překvapený. Akorát zatím prostě ještě musí to začít klapat na tom ledě, ale jinak si myslím, že tady se obrátilo se tady o 180 stupňů od té doby, co jsem tady nebyl. Dobrá, díky, že jsi přišel, a ať se ti daří. Děkuju.